Všechny vás zdravím, doufám, že jste si víkend krásně užili. Byl to vlastně a je to prázdninový, první prázdninový víkend a doufám, že jste ho přežili ve zdraví a že se vám nic nestalo. Přece jenom teď ten provoz na těch silnicích byl docela velký, jak všichni ujíždějí na dovolené, tak já doufám, že jste to všichni zvládli. No, my jsme měli dnešní den spíše takový odpočinkový, ale rozhodla jsem se, že splním vaše přání. Vy jste se mě ptali v komentářích, zda bych mohla natočit video, jak cvičím s malou. Tak dneska se nám to podařilo, nechala jsem manžela, aby mě tedy natočil. Je to takové domácí video, vůbec to neberte jako nějaké profesionální, někde ve fitku, tak to fakt dělat jako nebudu. A ty cviky většinou dělám před zrcadlem s malou, pokud má malou v náručí, protože ona se tam vidí a ještě to pro ní takový jako zábavný. Teď ale máme novou podložku, od Bítos je úplně skvělá, teda nevím, co tam jde vidět. A já si myslím, že spíš jako to využívám i my s Lukášem, s manželem, protože je to teplé od země a večer, když malinká spí, tak si tam lehneme a včera jsme tam zrovna leželi a přemýšleli jsme, jak bude vypadat náš videoklip a snažili jsme se jako promítat ty náměty, protože jsme včera byli za Bastianem Leopoldem, který nám bude dělat videoklip, režisér. A přemýšleli jsme vlastně, hledali jsme to téma, nebo téma jakoby máme, ale hledali jsme tu inspiraci, ty obrázky a jsem moc vydavá, teď během pár dnů už to dáme dohromady, ten storyboard a vlastně za necelých 14 dní se bude točit, takže se moc těším a doufám, že nám vyjde počasí a taky lokace, ale to pak prozradím v tom videu, které bude následovat před tím točením videoklipu a i z toho natáčení. No takže dneska jsme měli takový den spíše pohodový, natáčeli jsme tady video, jak cvičím a pak jsme jeli do nákupního centra. Já jsem si hrozně přála koupit rámeček k tomu obrázku Rozárky, takže se těším, až ji do ně dám. Je moc hezký a myslím si, že právě úplně se k tomu hodí, k tomu obrazu. Tak uvidíme, jak to bude vypadat a kam si ho vystavíme. Zatím máme tady v obyváku, ale asi tady zůstane. No a potkali jsme tam taky, nebo spíše se k nám přihlásila faninka, která sleduje moje videa a možná právě sleduje teď tohle video. Já ji teda tímto prostřednictvím zdravím a zdravím. Jestli se dobře pamatuju, jestli jsem nepřeslechla Esterka, miminko Esterku, přejím ještě jednou hodně zdravíčko, no tam bylo docela dost lidí, tak to nebylo úplně ideální na tu konverzaci, ale tak já myslím a doufám, že to nebylo poslední setkání a že možná někteří víte, že plánuji i setkání s fanoušky, takže až budu znát termín, tak určitě prozradím. Možná jich bude víc, jeden, mám to tak jako v představě, že jeden by se konal v Praze a druhý by byl teda na těch horách na podzim. No, jinak vy taky přišli, jestli sledujete Instagram, laky, jakoby vzorečky na vyzkoušení, které jsou přírodní na bázi pryskyřice a vody. A jak jsem psala, moc jsem tomu nedávala jako šancí, protože jsem si říkala, tak přece jenom tam není ta chemie, tak nevím, jestli to bude tak držet. Ale já jsem tak překvapená, že to drží daleko lépe než klasický lak. Na nohou to mám čtvrtý den, to tam asi nedokážu ukázat, ale tam mám červený. No a na rukou mám růžový a má to takovou jako, jak kdyby byl gelový ten lak, konzistenci. Mám jenom pouze dvě vrstvy, i když se doporučují až tři vrstvy. A bohatě to stačí, nemám tam žádné jakoby odřeninky, vůbec mi jako neslízá ten lak a vlastně zkoušela jsem si ji odloupnout a jde to skvěle, úplně jednoduše, protože je to, není to jakoby tvrdý, že byste to museli odloupovat jako po částech, což se někdy u těch různých laků, které jsou sloupovací, stává. Ale tenhle je opravdu jakoby měkčí a jde krásně sloupnout. A nehet pod ním je stále hezký a jako nemá to žádný vliv. Naopak, myslím si, že vypadají ty nechty i potom velmi dobře.
Takže jsem překvapená, milá, že i takové jako přírodní věci dokážou být takto kvalitní a vlastně úplně předčili mé očekávání a jsou lepší než ty s tou chemií, takže určitě doporučuji. A mám je na svých Instagramových stránkách, ty laky, jak se můžete podívat klidně, když budete chtít vědět. No, to je aspoň moje zkušenost taková. Já doufám, že se vám to cvičení bude líbit, já jsem to udělala fakt takové jako domácí a nic náročného a jak jsem tam říkala, poslouchejte hlavně svoje srdce a svoje tělo, co vám dovolí, začněte opravdu třeba s těmi sériemi a třeba po 10, 3 série, bohatě bude stačit pro začátek. Já tam říkám, že dělám zhruba těch 100 cviků a samozřejmě už to dělám jako pravidelně a pokud jich neudělám 100, tak se cítím jako, že jsem nic neudělal, takže těch 100 je takový jako můj cíl a chci to samozřejmě zvyšovat, ale taky poslouchám svoje klouby, že někdy se mi ozývají kolena a není to úplně ideální, tak si odpočinu prostě a udělám si jeden den odpočinkový, takže většinou se snažím cvičit každý den alespoň něco, ale když cítím, že to tělo je nemožné a potřebuje si odpočinout, tak klidně jednou za 2 dny nebo po 2 dnech cvičím. Jsou to cviky, které jsou takové běžné a nejsou nějak jako ničím zvláštní. Já se přiznám, že jsem zhlídla pár videí, kde se používají jako židličky a podobně. Já to vyzkouším a stejně se pak vrátím k těm svým osvědčeným. A tak já doufám, že i vám se osvědčí a že vás budou bavit a že si třeba nějaký ten cvik oblíbíte a budete ho pravidelně cvičit. Hlavně si neublížte, opatrujte se a já se na vás budu těšit nejspíše ve čtvrtek. Uvidíme, už se chystají ty přípravy na ten videoklip, takže možná budu dělat i videa právě z těch příprav. A moc ještě jednou, a já vždycky děkuju v každém videu, za vaše komentáře, za to, že sledujete ten YouTube kanál. Vůbec jsem netušila, že to bude mít takový úspěch a strašně moc jsem za to vděčná. Děkuju vám i za zprávy, které mi posíláte přímo třeba na Instagram nebo na Facebook. Snažím se vždycky odpovědět. Pokud ne, tak počkejte, určitě se na vás dostane, protože trošku nestíhám teď ještě, jak jsem jako zapojena do těch více aktivit. Tak se omlouvám, no a teď už si užijte tady to cvičení, ať se vám líbí a zkuste třeba každý ten druhý den si pár cviků udělat pro radost aspoň. Tak hezký zbytek nedělního večera. Mějte se a opatrujte se. Ahoj. Ahoj, tak dneska nenatáčím já ze selfie tyčí, ale natáčí můj manžel. A jak jsem slibovala v těch předchozích videích, tak dneska uvidíte pár cviků, které cvičím si sama i s Rozárkou. A jsou to takové jako cviky, které jsem nějak jako během toho svého života zjistila, že na mě zabírají a že fungují. A já, co se přiznám, tak nejradši posunu spodní část těla, stehna, protože si myslím, že je to jako největší sval vůbec našeho těla a když ho budete mít hezky vypracovaný, tak vlastně i v klidu bere tu energii, takže si myslím, že je důležité ty stehna posilovat. No a to buď cvičím samotná, ale nejčastěji s Rozárkou, většinou ráno, než se nasnídám, tak vezmu Rozárku. Hej, takhle. Kukar, my tady máme trošku mokro, protože mrazlíte, viď? A vezmu si ho prostě tak náručí, viď? A nejčastěji před zrcadlo, protože to zabaví Rozárku. Dělám si jakoby širší a rozkročím zhruba asi takto. A vlastně posiluju tím, že to kouká, ty takhle dřepujeme. Jo. A samozřejmě asi čím víc budete od sebe nohama, tak tím to bude jako náročnější, a když budete třeba pak ke konci jako dřepovat jenom takhle krátkých, vlastně na krátkou výšku, když to řeknu laicky, tak ono je to pak jako náročnější. A co se týče série opakování, tak já vždycky říkám, že neodejdu, než jich udělám 100. Takže dělám většinou 100 a zhruba těch 60 dělám jakoby výš a těch zbylých 40 se snažím už jako takhle dole a dělám jako si větší zátěž, čím jdu dolů samozřejmě, tak to těžiště jako posouvám a je to náročnější, že jo, to je jako. No je to skvělé, že když to budete dělat s miminkem,
tak budete mít přirozeně každý den jako větší zátěž, protože miminko samozřejmě roste. Ty zvedněte školatý žvy, takže to bude čím dál těžší. Rozárka ta už má určitě přes 8 kilo, takže to je takové náročnější. No a pak ty cviky vlastně, když chcete dělat bez děťátka, vy, tak můžete a vlastně můžete zvedat takhle nahoru ty paty. A tím hodně posilujete tu vnitřní část stehny. No. Pak samozřejmě já to střídám s plastickýma zděpama, jo. Ale jako to je podle mě horší na kolena. Mě to docela často bolí kolena, já jsem i předtím běhala. A když jsem začala běhat 10-kilometrové trasy, tak jako po měsíci už jsem byla docela taková podívky a kolena. No a dále to jsou určitě výpady. A výpady... Dávejte si pozor na to, aby to koleno vlastně nešlo přes tu špičku po té češce. A můžete se střídat pravou levou. Jej, zárka. Snaží se jako hezky držet ten pravý úhel. A když budete chtít, tak si můžete vzít čínky do ruky. Když to, co tam je trošku těžší, střídáte prostě pravou levou. Můžete i dozadu, ale jedna má rozpočet, že to dám dopředu. No a pokud budete chtít posilovat ještě zadek, vidíte zárku, tak si stačí lehnout takto a posilovat vlastně nahoru zvedáním. Vlastně si říkám, že těch 100 je takový ideál, můžete si to rozdělit 5x20 napočítat. Jo, dozárko, my cvičíme pak spolu, tak to. No a pak to třeba i vystřídám, když ležím s malou, že vlastně cvičíme i takto na nohy. Všechno to dávám do těch 100 a já se to třeba rozdělím, že dám 20 takto do vejšky, pak dám 20 takto do vejšce, pak třeba pokrčím ty nohy a dělám takto 20, pak držím a dělám na vnitřní stranu stehny. Takto 20, tam vlastně můžete i víc. Pak se že obrátím a dělám to samé na druhou stranu. Na nohy se dá spoustu cviků. Pak i tento skvělý na zadek. Zvedáme pánev. A nebo to držím nahoře a jenom takhle krátce jakoby stahuju ten zadek a vlastně posiluju ty stehna. No a pak děláme na příško, že jo, klasické lehcedy. Tam si akorát hlídám, abych jako opravdu to břiško cítila a aby mi ty záda nedělaly takový most. Ty taky probuješ, ty taky cítíš, ne? Aby ty záda si dotýkaly té podložky, jo. Můžete mít ruce za hlavou. A taky se snažím do těch 100. Vždycky s tou zátěží jde. Nebo děláme krátké nahoře. Pak vlastně vždycky se snažím to břicho pořád držet v té jako zátěži a dělám si třeba takto nahoře nebo slapovačky nebo se snažím takto jakoby jezdit na loďce, vy? Nebo dělám nůžky, tady mám to místo pořádně, ale snažím se pořád ty nohy držet a zkoušet různé nůžky právě v rozce nebo pak to překlopím a dělám boční šikmy, no ty do toho hezky potěží, šikmy svalu všichni. No, na druhou stranu. Takže těch cviků je hodně. Ale myslím si, já se snad posilovala. Myslím si, že nejlepší jsou ty dřepy, takto ráno. Vy? Protože ty jsou docela makačka. A zvlášť, když máte teda jako už starší děťátku, tak samozřejmě už máte 10-kilové, tak to máte prostě zátěž 10 kilo. A je to náročnější, ale je to skvělá rozcvička. A jak jsem říkala, vždycky to se snažím dělat před snídaní, abych prostě měla i větší energii. A jak už jsem někde zmiňovala, tak skvělá je potom studená sprcha. Teď jsem teda začala pít i kafe, které mě trošku jako nabudí. Ale je to takové jenom
co mě napadlo, že by vás mohlo zajímat. Nedívala jsem se na žádná videa cvičení s dítětem. Spíš se snažím vnímat a vlastně cítit to své tělo, co potřebuje, kde zabírá. A zkuste se jakoby taky do něho vžít a vnímat ty svaly, jestli vám opravdu zabírají tam, kde mají. Hlídejte si záda, aby vás nebolela. A to je úplně ideální. Tak se s vámi loučím a snad se vám to bude líbit. Mějte se hezky a ahoj.